Miláčci, já už se na vás zase tak moc těšil. Od bambule na čepičce až po botičky. Tak moc. A na Lucku z té velké radosti bafnou. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu. Kdyby na mě hajný přišel, on by mě vzal sekeru. Ale dneska mi ji nevezme, protože dneska jsem já sám hajný. Ahoj, holčičky a kluci, že jste mě nepoznali. A nebo jo, já jsem se takhle zamaskovala kvůli Filipkovi. Kde pak ho vlastně máme? A baf! Je, dobrý den, já jsem myslel, že jste Lucka. Dobrý den, tak takhle se na mě bafá. Myslel jsi to úplně správně, ahoj Filipku. Jo, opravdu, ale nevypadáte jako moje Lucka, vypadáte jako ten pohádkový hajný, co jezdil na Jelenovi. Jmenoval se, já už nevím, jak se jmenoval. Já vím, ty myslíš hajného Robátka. Tak to opravdu nejsem. Já jsem vážně vaše Lucka z kouzelné školky, jenom si dneska hraju na hajného Luciána. Lucko, nebo vlastně pane Luciáne, a proč si dneska zrovna za hajného? Proč? Poslouchej. Jo, no protože hajný umí zpívat. No ale to ty přece Lucko umíš taky a hezky a moc veselé a to mám rád. Tak to moc děkuju, ale to jsem nespívala ani já, ani hajný Lucián. To byl přece hlas ptačí. Ano, takhle zpívá skřivan v polích. A říká se, že tím svým zpěvem přivolává jaro. Jupí, jupí, jupíčko, jaro, to budu chodit na hřiště a na prolejzačky a taky bude sluníčko, takže nebudu muset nosit čepici. No jo, ale když já stejně pořád nevím, proč si dnes za toho hajného, Lucko? Totiž, když skřivánek volá jaro, znamená to, že hajní mají nejvíce práce. Aby připravili les, musí zkontrolovat stromy, spravit posedy, krmelce a tak. Takže my dneska půjdeme do lesa. Jupí! Drn, drn, tutut. Lucko, a jak vlastně uklízí ten hajný před příchodem jara? No, jak. Aby to mělo účinek, tak se to musí vzít pěkně z gruntu. Žádnej neví jako já, jak na úklid koncem zimy. Žádnej neví jako já, jak na úklid revíru. Jednu větev sunu zprava, druhou větev sunu zleva. Žádnej neví jako já, jak na úklid revíru. Jupí, jupí, jupíčko, a už je uklizeno. Ano, a jiný Lucián má uklizeno, ale jak jsme na tom my v kouzelné školce, Filipku, a vy děti doma nebo na zahradě? No, tak já myslím, že dobře. Jen uklidím několik plišáčků a kostiček a pastelek a aut a knížek, jak jsme si včera se skřítky hráli. Ale uklidím je hrozitánsky moc rychle, jak říká František. Až se mi radárky budou třepat, uvidíš? To uvidím, děti, a přidejte se k nám a taky si doma uklidíte kostky, pastelky, panenky, autíčka, plišáky a my vám k tomu zaspíváme. Žádnej neví jako já, jak na úklid koncem zimy. Žádnej neví jako já, jak na úklid revíru. Ty už jsi zase Lucka! Ano, všechny revíry, tedy místa, která má hajný na starosti, jsou uklizené, tak už nemusím být hajný, ale jsem vaše Lucka. Jo, a jako Lucka ze školky už nemusíš uklízet les, ale musíš ukazovat obrázky od školkáčků. No to tedy nemusím,
ale já chci. A moc ráda. Jubí. Tak tady máme obrázek od Ninky Ledvinkové. Je, a Ninka malovala vodovými barvičkami. Zahrádku. Tak, podívej, Filipku. A tohle nakreslila Stelinka Čižmárová z Doubravníku. Teda, takový parádní krmítko, tam je ptáčku, ti se mají. To je co, ti mlsají, jehehe. A tohle si asi ty, Filipku, viď? Takhle ti nakreslil Fanny. Je, a podívej, jaký mám krásný radárky. No to děkuju. Tedy. A tohle je obrázek od Rýši. Je, to bude... Asi zahrádka, viď? Ano, ovocný strop. Tam je i bazén. Ta je ale pěkná. Vítek Pohanka nakreslil tenhle obrázek a píše, máme vás rádi. Děkujeme. Děkujeme. Tak a představ si, Kristýnka Mašková nám nakreslila popletenou velrybu. Je, a jak je hezky barevná. To tedy ano. A tady je další krmítko, tentokrát od Lily Kordíkové. Ti ptáčci, ti se mají. A tady, no jasně, to jsou naši tři skřídci od Leontýnky Pančochářové z Olomouce. Jo, a podívej, Lucko, jak mi to tam sluší. To víš, že ano, Filipku. Je, a tohle si myslím, že jsme my dva nakreslili nás Albertýnka a Klementýnka. Je, a asi na nás svítí sluníčko, viď? Asi ano, to příjemně hřeje, viď? A tohle je vodníček od Natálky Bebrové z Ústí nad Labem. Teda, to je krásný obrázek. Ano, ano. A podívejme se, Bělinka Čižmárová nakreslila také krmítko. Co je tam za ptáčka? Já bych řekl, že možná kos. A má namalovanou pusu na červeno, teda ano. Zobák. Ano. Matilda Váchová a její obrázek. Je, Lucko, a ještě jeden obrázek, prosím. Dobře, od Anežky Kociánové. Naši tři skřídci. Je, jste ale veselí. Školkáčci, děkujem. A klidně nám kreslete, jak si uklízíte ten svůj revír, jak říkala Lucka. Ne, já jsem říkala revír, ale namalujte nám klidně, co chcete, protože ze všeho máme obrovitánskou radost. Tak děkujeme, školkáčci, a mějte se fanfárově. Ahoj, školkáčci.